Pojď už na ně. Pojď už na ně, necouvej. Tlač soupeře, pojď, pojď do něj, pojď do něj. Nevadí, zase drž balón. Pojď do hráče. Hraj kombinačně. Hledej hráče. Tak. Dobře, pojďte udržet zase, pojď udržet. Dobře. Spadni na lánku. Auty. Pojď si dát aut tady. Samé, proč se nehodíte s Vojtou. Zprava, hraj zpravou, Vojta jde. Za hráče, a jeden, pojď už dopředu. Ale ne, hraj opatrně. Pojď, hraj, nekecej. Kubo, bráníme. Pojď do brány, Filipe, sám neboj se, to na sebe. Tak, neboj se hrát, dobře. Kruci. Pojď ještě. Dobře, pojď na střed. Dobře. Kluci střídají si odlejně, krok zpátky ještě. Pojď zase, nestůj, snaž se urvat někam. Tak, kombinuj. Dobře, pomanuj, dobře. A pojď, Alene, pojď! Proti Dané. Jo! Dobře, Alene, dobře. Nevadí, jdeme. Hrajeme kombinačně, pojď dál. Doprava. Proti. Pojď do lajny, Kubo, do lajny a už hraj. Pojďte na hráče, Filipe, pojďte blíž. Tohle bude gól. A pokračujeme. Dáme gól normálně. Napadáme, pojď na špičky. Pojď do ní. Rejmone, už máme zisk, už se uvolníme. Pojďte hráči, jdeme. Pojď. Do nohy. Ještě pojďte kluci. Návrat. A teďka se hnát přivrajte. Nemá kam dát ten balón, nemá kam přihrát. Ty si musí odsouvat. Kubo, pojď pěkně hrát. Kuba hraje, pojď, hoď mu to. Dobře, Marka. Přirávka, Tome. To dělá. Na hráče. Hlava nahoru. Ještě to připravíme. Tohle je daleko ještě. Dobře. A v klidu na zem a už zase hrajeme. Výborně. Pojď doraž, Líšo, na nohy. Dobře, pojď, odsaď. Všichni dáme. Dobře. Nevadí, dobře. Gól. No, říká Díra. Tak dobře. No, to byl. Dane si křikni, když tam jdeš, ale. To mohl mít. Tak si křikni, to mohl mít, ale. Pojď Bohemka. Doraž ho! Nekoukej na něj! Dobře, nevadí. Dobře, a už Lára! Už je zase pozdě. Štěpo, dřív! Už je. Ale hloubej, teď si měl kopnout dřív. Tak se dorozčil. Gambi, otoč se ale čelem do hry. Tě mám zavázaný. Dobře. Pojď na nohy, jdeme. To Štěpy, vidíš, Štěpa se dneska drží si ten střed. Máš tady místo. Dopředu do záru. Dobře, kluci. Pojď mu to už! Ale ježíš. Zpracování, pojď do Ražo, Lukáši, nepřestaví hrát, ale. Dobře, vyhraj to. Výborně. Pojď, střídáme. Dobře, Štěpo, Štěpa.
Dobře, nevadí, dobře, pojď na nohy, vyskoč. Teď si přišel, Ríšo. Je vás hodně. Zase na hráče, na hráče, neboj Pojď sám. pohyb. Dobře, Štěpo, výborně. Dobře, a ještě přihrávka, výborně. Dobře, Davide, ano. Ještě! Výborně! Výborně. Filipe, neboj se. Pojď, Kuře, hraje. Pojď do míče nebo co? Pomož si, Kuře. Ne, takhle. Kuře, první si Davidovi pomož. Dobře to mělo myšlenku. Dobře, Štěpo, hraj, není za čárou. No čau. Auty. Hrajeme no. Pohybem, zase pohybem o balón. Po zápase půjdeš právě. Ale když tam půjdeš, tak měla odoblovat. Po té laně pěkně Hraj. to bylo dobrý. Nebylo pískáno, vrať se, pojď, Alane. Dobře, výborně. Pěkně, ano. Alane. No, jsi tam. No. Výborně. No já. Dobře, zase si kněží, pojď si pro balón. Dobře. Alane, pojď dolů. Dobře, Zambi, dobře, per se o to je ono, hezky. No, zase, protože se nevrací. Dostáň se do vás, čekej na balón. Ty mě Dobře. budeš 200krát, když budeš pořád tohle vyvádět. Timu. Druhá! Tomere, Přitlak. doraž, Ríšo. Tam, Tome. Dobře, výborně. A pošli Kuře. Dobře. Výborně. Ríšo. Ale to mělo být hned. To ti dal obránce, ti pomohl. To měla být tvoje myšlenka. Ale dobře, pojď. A, chtěl to tam. Nechtěl. Pojď, jdeme, hned natlač, pojď, hned. Papu, tak se vrátíš, Bičole. On se zastaví, to bych ho zabil. Dobře, Kubo. Otoč. Znova. Pánové, ale nekoukejte náhle všichni. No. Už ho doraž. Dobře, Ríšo. Nevadí, dobře, pěkně. To je ono, a Kuře sám. Druhá! Dobře, pojď. Pojď same. Výborně, dobře. Máš hlavu, ne? Nevadí, dobře, pojď. Tam to nejde, jo. Jděte zase k pitím, jo, jděte k pitím. Do sebe. Alane, proti. Dobře, Kubo. Na hráče. Nevadí, pojď. Otoč, obsáď a nebuď hned. Ríšo. Dobře, nevadí. Dobře, Kuře. Na hráče. Pojď, Ríšo, to hodí. Pojď pohybem. Alane, pojď, Alane. Alane, to bylo vidět tohle. Rázem žaby, tak. Výborně, Tomáši, ano. Pojď, Alane, pojď. Dostání, když ty. Doraž ho. To je ono, Ríšo. Ale zkusíme. Výborně, nevadí. Ale neřvi, hraj. Dobře, posuň. Uhrajte. Jste tři jste. No, jo, dobře. Ale pojď. Hlava nahoru. Zase přejdi. Ale proč do něj? Připrav si to, Proč první? neodkopávej to. To je ono. Hraj, klidu. Davide, nezakopávej. Ne, tamhle Kuře ti hraje. Ale jsi za hráčem. Znovu jsi za hráčem, ale není ti kam přihrát. Je mi kam přijde. Není, jsi za hráčem. Takhle ne. Uraj to teda. Dejme. Pojď Kuře na obranu levou, jo? Chvíli. Luky na středního záložníka.
nabíje, ale... Pošli Lajna tady. Ríšo! Už to dáváš, ty góly. Otoč se a hraj, pojď! Jedem, Doráš, hned! Dobře, Ríšo, pojď, výborně! Dobře, máme, hraj! Druhá! Přihrávka, Po zemi to zahrávej. Dobře. Pojď zpátky, návrat! Zádu. Tady ve dvou. Příste, 4! To je ono, hlava nahoru! Dobře! Hraj! Hraj! Alane, a pojď pohybem a jdeme, pojď tam! Jo, dobře, výborně to bylo, tohle je ono. Jdeme, otoč, hrajem, kuře, Tome, neprohraj. Kubo, hraj. Dobře. Hezky Štěpy. Pomož si. Házej. Nevadí, Máme. Ne, mají. Pozor, zadat. Jsem zadat. Pojď, Alane, pojď, nedej ho hrát. To je ono, pojď. Máme. Ale hraj. Ostře tam pojď zase. Na hráče, pojď zase, na hráče, chtěj hrát, jedem. Dobře, Žambi, dobře. Tady. Na koleno dostal. Tady. Ale Davide! Dobře, ale dobře, pořád, dobře. Jedem, zase pojď na hráče, zase chtěj hrát, jdeme. Pánové, přestali jsme hrát, pojď! Už dej kuřej! Proč nehraj s Davidem vedle tebe? První volnej! Ať to zkusí rozchodit spíš. Dolej. Nebrej. Sedej si, zkoumeš. Zase Hodně, odsouvaj zase. Ríšo, už kombinujeme, hlava nahoru. To je ono. Dobře. Hraj, pomož si, zpětná, tak. Od sebe. Bez schuzu. Filipe. Pojď, David hraje. Davide, nezbíjej k němu. Na zem, Ríšo, jste dva na zem, ale. Richarde! Klidu, přihraj. Proč tam nepřihraješ tomu Tomášovi? Zápalu, ne? Ale tě. Výborně. Podano, jedem. Do obrany běž. Lukáši, s Tomerem na útok. Ještě pojď. Kuřej, pojď si odpočinout, pojď. Pojď zálohy. Výborně. Samek, chtěj hrát.